Tak kladna nás nezajímá, dělej. Dělej, dělej, čas jsou peníze. Klapka, dvě. Tak dělej. Tak klapka, dvě. No, dělej ty zmrdě. Ty až tlesknu, ty čuráku. Je natáče. Dělej! Ne. Ale já nenatáčím. Ne vůbec. Já si koukám, jak tam o sebe vypadá. To bude do... Jasně, jen si jde. To budou nepovedený, vole. Ne schválně, vole. Prostě když se to nepovede, tak se to nepovede. Já to budu stříhat, vole. Tak já beru zde, vole. Beru se s tobě někdy, já tam to uděláme. Marku, mám super super nápad, tady psali odsaď, s tím klopcem. Tak jo. Jdeme já. Máš tam tady něco? To jo, dobrý. Přijďte, má oslněnou kameru, hovno vidí. Jde jako co? Tam. Ne, to jsou... Ale já prostě chvíli kamera. Už to natáčí. Jo, celou dobu. Jo, vlastně to je jedno. Čuráci, skok. Dělej, já nemachruj, ty zmrde. To je máma. Ale tam je Lazar, vole. Ty čuráko!